Takže čau Karos, let's play vás zdraví u dalšího dílu Assassin's Creed Rogue a pokračujeme tam, kde jsme z minule skončili, kde byly ty nervičky. Vylepšil jsem si zbraň, dal jsem si nové vzhledy, tady na boku to jde vidět, doufám, že to jde vidět, moc to vidět asi nepůjde, dal jsem si nové vzhledy, vypadá to dosti dobře. Pokračujeme v Assassinu dál, dáme se za kormidlo, ježiši, už zase musí zamachrovat, no tak jo, zamachruj. A hůra před kormidlo, kde je? Na opačné straně lodí, to je v klidu. Dobré, nevím, co tady ten nacvičuje. Hurá, no, zařveme jako debilí a jdeme dál. Doufám, že jedeme správně, protože máme výkřičníček, pojedeme tak, jak jsme přijeli. A doufejme, že bude další mise nebudou tak o nervy, jak tady ty předchozí. Ta předchozí, no tak. Já jsem myslel, že ty předchozí dvě, ale ta minule byla dobrá, jak tak, když taky to nestálo moc za to. Zpívají si pěkně, to má být, na lodi. Vezmeme si tady ty věcičky, nevím co to je, radši bych měl v téhle peníze nějaké prachy, protože bych si chtěl vylepšit tuhle loď. Chtěl bych tam mít lepší děla, lepší ty, jde to všecko, jde to vylepšit, docela se mi to líbí, že to jde tak vylepšit, to je dobrý. Co to řve? Vůbec nevím, co řve. Pojedeme tak, jak jsme přijeli. A uvidíme. Měla by být další mise, pořád se plavíme na lodi. Což není moc dobrý. Pěkně mi uklízejí loď, se tak dívám. Vemám si tu loď. Metal 3, nechápu na co mi to je, ale asi by, kdyby to šlo prodat, tak by to bylo dobrý. Takhle ta loď by mohla jít rychleji, že? Jo, vlastně ano, trochu jsem si natunil loď, to vepředu, ten zobák. To mám, abych mohl bourat do těch blbečků. Teď to nejde zpátky, ten pohled, no nevadí. Tuhle loď tu dá i vytunit plachty, dokonce jsem se díval. Normálně jim vytunit plachty. A zdá se mi, že jdu špatně a zajímalo by mě, jak se v téhle hře dává mapa. Víte to někdo? Mapa. Nic takového tu nevidím, to je super. Zmačkám M a nic. Nic prostě. Ježiši Kriste, ještě že tam mám ten zobák vepředu. To je na ten let úplně ideální věc, protože takhle si nemůžu rozbít tu loď, že teďkom. A i to, zdá se mi, že to i proplouvá. No a mi se zdá, že jsme měli jet někde jinde. Protože to tu není. Jedeme jak asi špatně, hoši. Což se mi nelíbí, no. Asi jsem měl jet na opačnou stranu. Kurník, jak se tu dává mapa? Aha. Aha. A vykřičník máme kde? Jak se po té mapě chodí, by mě zajímalo. A vykřičník máme až tady někde. Ty vole, to se zbláznili. Když já jsem tady. A máme jet až tady. Co trlu? Ano. Takže jsem to tam přehodil, nechtělo se mi plavit přes celé moře, bylo by to strašně nadlouho. Tak doufám, že nás to tam nějak převede. Bylo by to lepší. A to byla strašná štreka podle té mapy. A už jsme tady. Akorát nás to někde otočilo a máme docela divoký vlny. Což se mi moc nelíbí, protože to asi na takových vlnách moc neotočím, že? Ale jo, otočíme, takže paráda. Takže nás to přeto. Dostalo nás to dál. Ježíš, se to zase po mě chce. Ano. Takže jdeme do nějaké nové krajiny. To jsem zvědavý, nebo do nějakého nového kraje letního, to jsem teda zvědavý. Co a jak, tak to bude zajímavý. Tak se ukáž, co kam nás to poslalo. Co tam zase bude muset provádět. Jestli to bude zase nějaká mise o nervy, jo, kecám. Ta minulá mise byla taky o nervy, jak utíkáte, jak zabijete tam toho
Washingtona, nebo jak se jmenuje, v téhle hře. A potom se plavíte od tam z té lodí a utíkáte, tak tam to bylo fakt děst. A jsem asi tak 10krát schořil, 10krát jsem opakoval hru, takže to bylo o nervy, tam se málem tu klávesnici zlomil. A teďkom byla další mise, kterou jsme teďkom dělali, a ta byla taky o nervy, protože nevím proč, ale on nechtěl normálně vyskočit z vody, radši by umrzl tam, než by měl vyskočit z vody. Zajímavý, no. Tak jo, plavíme se dál. Doufám, že to zase nebude muset někoho zabít nebo tak něco. Ale tak loď mám spravenou, tak by to i šlo. Tady máme po levé straně nějaký maják. Vypadá to zajímavě na takovém malinkém ostrovku. Kurní, konečně tu máme léto. To už za to stojí. Nevím, proč mi zase FPSka padají. Co jsem si to tam přidal na tu loď? Vypadá to zajímavě, aha, už vím. Tohle jsou nějaké bomby, které hodíš ze sebou, aby na to ta loď potom najela. Nevím, jak to funguje. Máme dát zase Včko. Tu máme ten pěkný zobák, že, vepředu. Na led je to ideální a myslím si, že nabourání do druhé lodi taky. Ježišmarja, tenhle pohled ale mě docela sere, já jsem se chtěl podívat na chvilku. A teďko máme další scénu, no to mám radost. Tahle hra je fakt jenom keci, scény. A furt se plavíš na lodi. A na moři, no. To je, jako myslel jsem od toho Asacínu, že to bude trošku lepší. Docela mě tenhle díl zklamal. Jako omlouvám se, ale zklamal mě tenhle díl. Bo se fakt furt plavíme na vodě a furt jenom bojujem, což je úplně o ničem. Takže už jsme tu asi zakotvili, vypadá to tak, že jsme zakotvili. Ježíš, skákej, on skáče fakt poslední dobou jak debil. Jdeme na ten vykřičníček. Co se tu baví, že jsi špatně upekla koblížky? No jo, za to ti nemůžu, že jsi spalila, jsi asi blbá. Ojej, tu bude zase děs. Už teď to vím. Máme jít někde 153 metrů. Už si mě všimli, že? Takže super. Takže hurá na barák. No. Hurá na barák. Vyvím to zkrátkou. Teď si mě tolik nevšímají. A máme jít tamhle někde. Nevím, jestli to bude přes tenhle potok přeskočit, asi ne. Musí mě hned všichni všimnout, to je ten problém. Tady je nějaký pejsek, zkusíme ho, on utíká, zkusíme ho pohladit. Nejde to jak v předchozích dílech. Ho pohladit. Ty vole. A nedají si pokoj, no. Nedají si pokoj. Pořád musí otravovat. Ty FPSka mi fakt někdy začínají srát. Někdy je to v klidu a někdy je to na hovno. Zase plno keců bude, samozřejmě. Scéna přiblblá. You're here. Congress is still in session. George Washington and his militia have fired on French troops under Jules. French are calling it an act of war. George Washington. You mean Lawrence's younger brother? Yeah, it's the same. Speaking of Lawrence Washington, you eliminated him. James Wardrop has moved up in ranks. Tak jo, máme se dostat někde tamhle. My to tu přeběhneme jak správný asasin po stromě. Už se mě všimli, samozřejmě. Tohle městečko je pěkné, ale zase se potom budeme plavit po vodě, že? Já se schovám tady na chvilku. Dneska jsem si aktualizoval grafiku, tak nechápu, proč to padá, ty FPSka. Vůbec to nechápu. Ne aktualizoval, ale zapil jsem počítač, že přišly mi nějaké aktualizace. Další problém jsem měl dneska na Skypeu, kdy jsem mluvil do mikrofonu a padala mi hlasitost, takže doufám, že jestli mi teďko bude padat ta hlasitost, tak budu teda strašně rád. Ale co s ním? Tudy okradat lidi, to je hezké.
but bringing greater independence to our colonies. Ti mají teda hodně peněz. We are ill prepared to face them. To put it bluntly, the colonies must join or die. Měl nějaký proslov, šéfík, se vyzerávají, co teďkom bude. Bez tak ho budou muset zase zabít, nebo něco takového. Mi to je jasné. Pardon. Necháme je dokecat, ať se nám dokecají. Tak jsem zvědavý, co budeme dělat, co budeme muset udělat v téhle misi. Jsem docela zvědavý. Tak jo, pokračujeme ve hře. A máme tu zabít nějakého blbečka. Utečeme radši. Musíme ho zabít, takže ho budeme honit. Nevím, o co se tu snaží tady ti. Protože přeběhnu, určitě běží za mnou, mi to jasné. Ale bojovat se mi s nima zrovna nechce. Pojď. Tak to bude psycho teďko. To bude zajímavý boj. Parádní boj, jo. Jo, rozjel to. A máme to. Co teďka máme dělat? Zdrhnout. Ne. Tady máme jít. Tady máme jít. Nevidím absolutně nic. Asi tu má. Což je půl bost. Takže to máme turma po boku. A zkusíme to vzít touhle stranou. Pěkně, to se mi teď povedlo. Můžu správný asasín lehem po střeše, že jo? Takže turma. No, vidím tam toho hejzla, se mi zdá, s kým, který měl ten proslov. On si mě všiml, takže ho zasadám. Zase máme někoho zabít, což to je fakt moc už tady. A zdá se mi, že mi utíká. Dobrý, máme to, pokračujeme rychle dál. Takhle, ať se nás nikdo nevšimne. Ježiš, musíš se tu houpat jak pínis. No, pardon, omlouvám se. Běžíme za ním, utíká nám. Ale on je tady. Na to zapomeň, chlape. Haha. Zabijem ho. Tu se nic nedělá, než je tu bitva na lodi a plaví se na lodi a zabíjí lidi. Jakože je tady toto. No pojď. On se nedá jenom tak. Haha, to je dobrý. Ale je to docela trapný, že tady lidi se mnou bojujou. Ale já jsem docela silný soupeř, takže než on silnější, takže ho dáme dole. Sundáme ho. Tak
furt když nemáčkám Ečko, tak to je docela hustý, no, mi hned tě pořežou nebo tak. Furt se brání jak debil. No ty vole. No dostal do koulí, haha, to je hustý. Dobře, konečně jsme ho pokořili. A dostal. Ty vole, ta hajzl. Oni začali střílet. Ale teď jim dáme vůbec. Ty vole, on dal minu. To je hajzl. No super, zažili jsme umřeli. Takže budeme pokračovat boj dál. Naprostý debilní boj. Zase začínají být ty nervy u toho. Ne bože. Tak jo, pokračujeme dál. Dělám to od znovu jako debil. Wow, ani jsem nevěděl, že tam skočím ohlý sklok teďkom. Tak to bylo zajímavý. No, já ti dám takové stop, blbečku. Teďkom se o to postaráme trošku jinak, protože takhle to neby nešlo. Ten blbeček je tam. Takže to uděláme jednoduše. Pojď. A je to. Bylo to jednoduchý. Předtím to bylo zbytečně složité, takže tohle byl nádherný kill, jak to dělají praví neskutečně asasíni, kteří to dělají fakt profesionálně. Tohle byl profesionální zabití. Takhle jsem si to představoval. Normálně netvrdého ze zadu napadnout a takhle to udělat. Dobrý nápad, takže jsme zabili dalšího nějakého sráče. Do prdele, omlouvám se, spadl mi mikrofon úplně na hovno, pořád mi padá v poslední době, nechápu proč. Takže jsme zabili dalšího sráče, takže paráda. Takže ještě odsaď musíme nějak nenapadně utéct, co? Což bude problém. Nevím, co tady nadspíčuje s tou sekírkou, ale já půjdu tak tury, kurma jsem přišel a bez toho, aby si mi někdo všimnul, takže máme odsaď utéct. A my to vám... To je vole, někdo do mě střílí, ale... Sranat, ne? Dobrý. Tohle nás docela stalo teďkom život. Takový skok. Nevadí. Ale my utečeme turma. Turma nás nikdo určitě nebude sledovat ani nic podobného. Ježiš, co to zase po mně chce? Mission complete, aha. Tak jo. Mission complete 80%. Tak jo. Tak pokračujeme dál, máme jít tam těch 1000 metrů. Přemýšlím, jestli nemám náhodou skočit do vody, jestli by to bylo lepší, než utíkat přes to město. Ale asi jo. Udělám to tak. Ježiši Kriste, tak to jsem netušil, že tam bude tak málo vody. To jsme docela posrali. To jsem docela posral. Když jsem skočil tak natvrdo do tak malé hloubky, myslel jsem, že to vyjde, ale nevyšlo to, no. To jsem docela posral. Takže my si máme za sebou. Docela se povedla. Ještě bych byl radši, kdybych tady splašil nějaké peníze, ať si můžu vylepšit ty zbraně. Ať si můžu vylepšit svoji loď, protože s tou se plavíš pořád jako vůbec. Hlavně v tomhle dílu Rogue, tak, opravím se. Mluvám se, tu jde vzít loďku. Tak to zkusím. To zkusíme. Jestli to jde vzít loďka, tak to fakt zkusím. Doplavu. Ježiši Kriste. Děláš si prdel. Co to je za blbost? Aha, my máme i dalších 1000 metrů. My to přeskočíme, protože je to zas daleko určitě. Je to daleko. Samozřejmě. Mine mission. My jsme tady a mise je tady. No dobře. Takže se s vámi pro dnešek loučím. Ale tuhle mise dáme příště, takže se mějte, zdraví vás Carlos Let's Play.
Takže sdílejte, lajkujte, budu moc si toho vážím, jsem za to moc vděčný, takže se mějte, čau.